Utekl již celý půl rok a krajinu dávno zasypal sníh. Detektiv Fousek byl stále na své chajdě a neane se vysekat ze své krize. Stále se mu nechtělo zpět do kanceláře, znovu se vrhnout do řešení případů. Ale přeci jen přišla krutá zima a detektivovi začaly docházet i zásoby potravin. Do vesnice v tomto sněhu pěšky bylo daleko. A bez psa z tak hlubokého lesa nebyl schopný sám trefit. Řeka zamrzla a bylo čím dál náročnější se dostat znovu a znovu pod led provodu. A chajda? Ta nebyla až tak odolná vůči kruté zimě, na kterou ani sám detektiv nebyl dost připravený. A tak jen seděl u kamen a jediné, co ho drželo, bylo teplo ze zbytků posledního dřeva. Dalším velkým problémem bylo, že přišel o svůj vůz. A tak jediná možnost byla železnice. Ale ta byla den cesty daleko. A tak detektivovi nezbývalo nic jiného, než se vrátit domů jako starý toulavý pes. Ta šílená sněhová vánice, ta mě dohání k šílenství. Já se z toho snad vážně zblázním. To už se nedá poslouchat. Ne, už ne, prosím. A ještě k tomu tu mám poslední konzervu fazolí. A dřevo možná tak na den. Už vážně nemůžu. Mé vědomí je ještě v horším stavu, než když jsem sem utekl. Ne, takhle to prostě nejde. Musím se zaměstnat pořádným případem. Tohle je poslední noc, a zítra ráno se opravdu musím vydat na ten vlak. Detektiv se hned ráno vydal sněhem a kvílející bouři k daleké trati. Šel opravdu celý den, až za hluboké tmy dorazil na malé opuštěné nádražíčko. To už je hodin. Doufám, že pojede aspoň poslední vlak. Nemám tu baterku. Musím strojvedoucímu dát znamení. Ten je na té zastávce v noci. Vlak asi jen tak nezastaví. Člověče, co tu děláte o Vánocích v téhle mrazivý divočině? Honem si nastupte, ještě umrznete. Detektiv se vyhoupl na zadní plošinu vagónu, hned za lokomotivou. Když vešel do vagónu, pohladilo ho po tváři příjemné teplo a žluté světlo stropní lucerny ho uklidnilo. Detektiv se posadil na první sedadlo u dveří a uvelebil se. Konečně ve vlaku. To byla ale cesta. Co to říkal ten strojvedoucí? Vánoce? Vážně již jsou Vánoce? Nějak jsem ztratil pojem o čase. No to jsem zvědavý, jaký případ mě čeká o Vánoci. Chce se mi tak strašně spát. Radši bych si střímnul.
Tady nemůžeš v úzku sedět. Sedáš přece na konci vlaku. Tak šup šup, jdeme dál. Detektiv pomalu procházel prvním vagónem. Vagón byl zcela prázdný. Došel na jeho konec. Otevřel dveře a vyšel přes plošinu do druhého vagónu. V druhém vagónu, na druhém sedadle od dveří naproti toaletě, seděl ve směru jízdy gentleman čelem k detektivovi. Detektiv jej pozdravil a šel dál až na konec vagónu k dalším dveřím. Na levém sedadle od dveří seděla zády k detektivovi dáma. Detektiv prošel kolem ní, pozdravil jí a otevřel dveře. Vstoupil na plošinu a chystal se vstoupit do třetího vagónu. Tak třetí vagón a poslední je též prázdný. Přeci jen bych nemusel být tak nespolečenský a vrátím se do druhého vagónu. Adam, co se stalo? Nevím, pane, ale z druhého konce vagónu se ozval výstřel. Hrozně jsem se lekla a vykřikla. Promiňte. To bude dobré. V klidu seďte, jdu se tam podívat. Gentleman ležel na zemi a na spánku měl krvavou ránu. V tom momentě do vagónu vtrhnul strojvedoucí. Co se to tu děje? Kdo zatáhl za záchrannou brzdu? To jsem byl já. Jsem detektiv. Detektiv Fousek, pane strojvedoucí. Slyšel jsem výstřel a křik tamhle té dámy. Nedalo mi to a radši jsem zastavil celý vlak. Co je s tím pánem? Má krvavou ránu na spánku. Vypadá to, že ho někdo zastřelil. Zkontrolujte mu prosím puls. Musím se podívat ven. Mám podezření, že tu byl někdo schovaný a utekl ven, když vlak zastavil. A kde je průvodčí? V ani jednom vagónu jsem ho nepotkal. No to snad ne. Doufám, že to nebyl on. Proč myslíte? Byl dneska pěkně naštvaný. Takhle podebranýho jsem ho dlouho neviděl. Běžím se podívat ven. Pane strojvedoucí, od vlaku vedou stopy ve sněhu kamsi do lesa. To je šílený. Jen blázen by šel do té noční zimy. Podíváme se, jestli má ten gentleman u sebe nějaké doklady. Nic. Kapsy má prázdné. Musela to být loupežná vražda. Pánové, je vše v pořádku? Madam, zůstaňte, kde jste, nic se to neděje. Au, co to bylo za ránu? To mě bolí ale hlava. Vy nejste mrtvej? Proč bych měl být mrtvý? Ta záchranná brzda mě vymrštěla na sedadlo přede mnou a já se praštil do spánku. A pak už si nic nepamatuji. Au, to je ale bolest. Vydržte, otřu vám tu ránu dezinfekcí. To pálí. No tak, vydržte, ukažte. No, to bude dobré. Ani to není hluboká rána. Držte si to. Teď je ale otázka, kdo střílel? A kde je ten průvodčí? A další otázka.
kde je vaše náprsní taška? Chtěl jsem si ověřit vaši totožnost a máte prázdné kapsy. Co se to tam děje? Mohu jít, pánové, za vámi? Pojďte sem k nám, madám. Vážně se tu nic neděje. Nic se tu neděje? Tak proč má tady pán krvavou ránu na spánku? Vy jste se chtěl zastřelit v přítomnosti dámy? Jak nezdvořilé. Žádná sebevražda. Jen mě vymrštěla záchranná brzda. Ale kde mám svou náprsní tašku? Myslíte tamhle tu? Tamhle pod sedadlem? Dobrý postřeh, madam. Takže žádná loupežná vražda. Ale zrovna jsem se do ní chtěl podívat. A to prudké zastavení. Pane, a vy jste také slyšel ten výstřel? Samozřejmě, zaslechl. Výstřel, výkřik a pískání brzd. A konec. Zajímavé. Kdo tedy po kom střílel? A kdo to utekl ven? Tam musel být ten průvočí. To je celé divné. Tak si to tedy shrneme. Když mi tady pan strojvedoucí zastavil, šel jsem dozadu na konec vlaku. Rád se stojí na konci. A proč takhle? A tam teď nesejde. I když mám rád přehled o dění ve vlaku a cestujících. První vagon byl prázdný. V druhém na začátku seděl tady gentleman a na konci vagonu tady madam. A když jsem vešel do třetího, byl též prázdný. A tak jsem se chtěl vrátit. A průvodčí? Toho jsem za celou dobu nepotkal. A když se kouknete ven, vidíte ty stopy ve sněhu? Ale detektive, když se podíváte na druhou stranu vlaku, tak jsou tam stopy taky. Rome, to tedy jen někdo procházel krajinou ještě než jel vlak. A byla náhoda, že jsme zastavili přesně u těch stop. No jo, ale ten průvodčí, no kde je? Ten průvodčí? Ne, to ne, pánové, podívejte. Pod dveřmi toalety se line kaluž krve. Urychleně, otevř si ty dveře. Dveře jsou zamčené. To ne, honem, pane strojvedoucí, máte univerzální kličku. Ještě aby ne. Rychle, otevř si ty zatracené dveře. No to snad ne. Ratolišti krve tam ležel průvočí. V jedné ruce malou kapesní pistoli a v druhé ruce dopis. Byl to dopis na rozloučenou. Krvavá rána na spánku jasně mluvila za vše. Průvočí. Tady je ten průvočí. V tom okamžiku někdo detektiva chytil za rameno a začal jim lomcovat. Průvočí, ano, to jsem já. Stojím tu už pěknou chvilku a něco si tu furt jenom umláte pod fousy. Stávejte, chlape zatracený. Nemyslete, že když jsou ty Vánoce, že po vás nebudu chtít jízdenku. Cože? Vy nejste mrtví? Víte co, pane, dělejte si legraci z někoho jiného. To si nechte na apríla. Tak máte tu jízdenku, nebo ne? Naštěstí pan průvočí Martin měl pro spáče pochopení. Vyslechl si jeho příběh o půlročním pobytu na samotě a šíleném návratu domů. Prodal detektivovi jízdenku ze stanice, kde nastoupil
a která vlastně ani stanicí nebyla. Popřál detektivovi hezké Vánoce a jak se objevil, tak i zmizel. A tak detektiv Fousek ujížděl vlakem zasněženou noční krajinou. Zpátky do své kanceláře, stříc novým příběhům. Pravidelný rytmus ubíhajících kolejí detektiva opět ukolébal a on upadl do hlubokého spánku. Průvodčí detektiva nechal v klidu spát, pamatujíc si jeho cílovou stanici. Člověče, vstávejte. Jste doma, detektive. Cože, už? Aha, dobře. Děkuji vám velice. A šťastně a veselé. Rozespalý detektiv neochotně opustil vyhřátý vagón. Moc dobře totiž věděl, že ho čeká akorát tak studená kancelář. Co to má být? Proč mám vypáčený zámek a zapečetěné dveře kanceláře policejní pečetí? A okno zatlučené prkny. Co se to tu k sakru stalo? Detektiv celý ten noční návrat nebyl schopný pochopit. Nejprve noční můra se sebevraždou a teď jeho kancelář. To snad jeho kancelář někdo vyloupil? O co tu vlastně šlo? Ve škvíře mezi prkny na okně sebral staré zažloutlé noviny, v kterých bylo založeno několik obálek, a vydal se do telefonní budky. Byl rozespalý, unavený a zmrzlý až na kost. Haló, Rudo, tady detektiv Fousek. Co blbneš, Fousku? Víš, kolik je hodin? Když si inspektor Ruda po automatické odpovědi uvědomil, kdo vlastně volá, rázem se probudil z hlubokého spánku a zpozorněl. Fousku? Jsi to vážně ty? A kdo myslíš, že by ti volal v tuhle šílenou dobu? Znáš mě přeci. Vážně to není sen? Ty žiješ? Proč bych neměl žít? Co si o sobě myslíš, člověče? Půl roku o sobě nedáš vědět. V novinách se jen objeví fotografie tvého vozu na šrot s titulkem Nešťastná náhoda. Byl nalezený trosky vozu detektiva Fouska. Tělo však záhadně zmizelo. Vypáčili jsme dokonce i tvoji kancelář, u které ti někdo rozbil okno. Báli jsme se, jestli nejsi náhodou mrtvý. A ty mi najednou po půl roce zavoláš a ještě k tomu v noci? Hodí do háje. Cože? Rudo, halo? Promiň, kamaráde. Nic. Tuhle reakci od svého kamaráda vážně detektiv nečekal. I když záhy pochopil, že to byla jen obraná reakce ze strachu o něj. Styděl se. Měl o své dovolené aspoň někomu říct. Přál si jen, aby ho Ruda vyslechl a třeba ho vzal na noc k sobě domů.
Detektiv šel zkroušeně, mrazivou nocí, do své vymrzlé a vypáčené kanceláře. Když v tom ho z jeho zoufalství vytrhl vlídný hlas. Detektive, vy jste se vrátil? Bála jsem se o vás. Pojďte, vezmu vás ke mně domů do tepla. Vaše kancelář bude potřebovat menší opravu dveří a okna. Zatím můžete zůstat u mě. Fousek nemohl uvěřit svým uším. A musel se dokonce štípnout, zda to není opět sen. Kdo jste? Proč to děláte? Jen tak si vzít domů z ulice neznámého zbloudilce. Ale já vás znám. Jste přeci detektiv Fousek. Vy mě nepoznáváte. Detektiv se zahleděl na její tvář a po chvilce mu bleskla matná vzpomínka. Ano, to jsem já, sestra z toho sanatoria, kde vás tenkrát jako pomstu zavřel doktor Mengel a chtěl vás svými experimenty zničit. Jsme vám dodnes všichni vděční, že jste nám pomohli se ho zbavit. A teď koukám, že potřebujete pomoct vy. Detektiv byl natolik duševně zničený, že se odevzal sestřičce s tváří anděla a přijal útočiště jejího domova. Byl to malý domeček o jedné místnosti s malou koupelničkou v rohu. Bylo zde vše, co jen člověk skromného vědomí k životu potřebuje. Nic víc, nic míň. Vítejte u mě doma. Jděte si hned dáte prou sprchu. To vám pomůže. A oblečení mi tu nechte. Dávám ho vyprat. V koupelně si půjčte můj župan. Detektiv po půl roce velice ocenil horkou sprchu. Ledové vody v říčce a sněhu měl přeci jen již dost. Pojďte, něco jsem vám uvařil. Moc vám děkuji, sestřičko, za vaší péči. Vůbec není záč? A jmenuji se Marie. Marie z tváří anděla. A co jste si to přinesl za staré noviny a obálky? Ale sám nevím. Bylo to u mé kanceláře. Tohle jsou účty. Hrome, tak to jsem nedomyslel. Nečekal jsem, že budu tak dlouho pryč. A co ty noviny? Ano, jsou to jen vybrané listy z články. Detektiv Fousek záhadně zmizel. Cože? V pohraničí byl nalezen vybouraný vůz detektiva Fouska, ale tělo se nenašlo. A sakra. Detektiv Fousek zmizel za hranicemi? No, co si to vymysleli? Detektiv Fousek je mrtev. Pohřeb proběhl v tichosti. No to snad ne. Oni mě dokonce pohřbili. To jsem tomu dal. Takový rozruch. A co se vlastně s vámi dělo, detektive? Sama jsem se začala bát. Takovou dobu jsem v kanceláři neviděla světlo. A tak se detektiv dal do vyprávění. Jak toho všeho již měl až nad hlavu. A radši odjel na svou chajdu. Jak ho našel pes, který ho dovedl do vesnice k četníkům, a jak vlastně přišel o svůj vůz, že mu ho ukradl kasař, který se chtěl dostat za hranice. Ale jeho plán dopadl špatně a vyboural se s detektivovým vozem. A že se celý ten pobyt nečekaně protáhl až do hluboké zimy. Do štědrého dne, o kterém ani nevěděl. Jak musel celý den pěšky sněhem na noční vlak, o děsivém snu ve vlaku a milém průvočím. Jak nalezl svou kancelář vypáčenou a zdrcujícím telefonátu s kamarádem.
Když to celé detektiv převyprávěl, působilo to na něj spíš jako zlý sen, než úžasná dovolená. To je v pořádku, detektive. Každý může vyhořet. Máme právo na odpočinek, i když ten váš pro vás moc odpočinkem asi nebyl, co? Ale už je dobře, jste doma v teple. Kancelář dáte dohromady, účty zaplatíte a můžete se opět vrhnout na případy. Jste přece detektiv Fouse, který se jen tak nedá zlomit, co? Máte pravdu, Marie. Moc vám děkuji. Nevím, co bych si dnes bez vaší pomoci počal. Je štědrý den, jsou přeci Vánoce. Pak tedy tento konec šílené cesty domů a vaše vřelé přijetí je kouzlo Vánoc. Nebudete mi věřit, ale tamhle pod stromečkem máte dokonce i dárek. Dárek? Marie, jak můžete mít pod vaším stromečkem pro mě dárek? Popravdě, byl tu poštmistr pan Holub a přinesl vám telegram. Tak jsem mu řekla, že vám ho předám, až se vrátíte. Jste hodná. Ukažte. No jo. To je od Liz Lainové z New York Times. Chce se mnou udělat interview. Proč jsem se stal detektivem? No, to bych spíš mohl říct, jak jsem málem ukončil kariéru detektiva. Ale no tak, už toho nechte. Nebo si vás nechám zavřít na své oddělení a postarám se, abyste se z těch chmurů vyléčil. Tak dobře, dám na vás. Už dost fňukání. Jste můj anděl strážní. No jo, ale já pro vás nemám žádný dárek. To vy jste můj dárek. Víte, jak dlouho jsem přemýšlela, jak se vám za vaši velkou pomoc odvděčím? To je ten největší dárek, že jsem dostala příležitost vám teď pomoct v těžkých časech. A dokonce o Vánocích. Ale už je pozdě. Musíte jít spát, ať si na ten odlet do New Yorku pořádně odpočinete. Odvezu vás zítra na letiště. Christmas, white Christmas. Šťastné a veselé, milí posluchači.